Za méně než 24 hodin se říše 2500 let zhroutila. 11. února 1979 armáda vyhlásila svou neutralitu a režim šáha se vypařil. Z exilu převzal ajatolláh Chomejní kontrolu bez jediné výstřelu. Tento kolaps byl konečným bodem řetězce akumulovaného násilí. Donucovací modernizace šáha odcizila masám, zatímco jeho tajná policie, Savak, zasévala teror. V 1978 požár kina Rex s více než 470 oběťmi zapálil zápalnou šňůru. Poté přišel Černý pátek. Masakr demonstrantů armádou otřásl morálkou vojenských jednotek a urychlil neodvratnou vzpouru. Jak ztratil svůj trůn během měsíců monarcha podporovaný Spojenými státy? Proč unifikoval vyhnaný náboženský vůdce rozdělenou zemi? Nebyla obsazení americké ambasády skutečným konečným cílem revoluce? Slunce srpna 1953 se zvedalo nad rozvráceným Teheránem. Ulice, dny předtím plné národního nadšení premiéra Mohammada Mossadeka, byly nyní hlídány tanky. Mohammad Reza Pahlavi, šáh Anšah, se vrátil z krátkého exilu. Jeho trůn, obnovený pučem orchestrálním západními zpravodajskými agenturami, nyní nespočíval na lidovém souhlasu, ale na dvou hrozivých pilířích. Neochvějném spojení se Západem a slibu absolutní moci. Toto by byl výchozí bod éry, definované brutální dichotomií, zrychlená modernizace a systematická represe. Traumatizovaný zkušeností téměř ztráty své koruny, šáh vyvstával s železnou přesvědčením. A Irán bude vtažen do 20. století za každou cenu. Tento sen se začal formovat v lednu 1963 se zahájením Bílé revoluce, balíku radikálních reforem schválených v široce zpochybňovaném referendu. Její úspěchy v suchých číslech byly monumentální. Zemědělská reforma rozebrala latifundia aristokracie a duchovenstva, rozdělující půdu milionům rolníků. Míra gramotnosti vzrostla. Právo na hlasování ženám bylo uděleno. Velké přehrady, silnice a průmyslové komplexy proměnily krajinu. Příjmy z ropy, které se o 10 let později mnohonásobně zvýší, začaly proudit, financující sny o velikosti. Ale pod tlakem pokroku se inkubovala hluboká fraktura. Bílá revoluce nebyla revolucí zdola, ale dekretem z trůnu, který byl čím dál tím více izolovaný. Šáh, oblečený v bezchybné uniformě, se viděl jako filozofický monarcha. U dědic Kýra a partner Washingtonu. Jeho vize byla sekulární a autoritářská. Aby ji upevnil, v roce 1975 rozpustil systém stran a nahradil je jedinou stranou – Rastakhis, neboli obrození. Všichni dospělí Iránci se měli spojit pod hrozbou, že budou prohlášeni za zrádce. Tento krok odcizil i městské střední vrstvy, které se z jeho režimu profitu měly. Země se rozdělila na dvě paralelní reality. Osvětlené bulváry Teheránu s jeho butiky a nočními kluby a hluboký Irán bazarů, mešit a hliněných vesnic, kde život i nadále probíhal pod vlivem modliteb a stoletími zavedených tradic. Aby se tato mezera uzavřela, šáh se nespoléhal na persuazi, ale na strach. Jeho nástrojem byla Savak, Organizace pro národní bezpečnost a špionáž, založená v 1957 s tréninkem od západních agentur. Ta vyvinula se z intelektuální služby na všudy přítomnou politickou policii, sítě informátorů pronikajících na univerzity, do továren a dokonce i do rodin. Její výslechové metody se staly legendou strachu navrženou k tomu, aby zlomili tělo a ducha. Svědectví přeživších podrobně popisují liturgii hrůzy, bunka pici, elektrická pánev, vytrhávání nechtů a mučení falangy. Věznice, jako je nechvalně proslulá Evin, se zaplnily intelektuály, studenty, komunisty a se stále rostoucím počtem duchovních a náboženských aktivistů. Režim pečlivě dokumentoval toto násilí. Archivy Savak odhalují stát posedlý kontrolou. Jeho fatální chyba v odhadu
však byla podcenit infrastrukturu opozice. Zatímco mohli prohledat byt, nemohli rozpuštění síť mešit a náboženských škol. Tato svatá místa, zvláště po setmění, se stala jedinými prostory relativní svobody. Trh i tradiční ekonomická páteř financoval duchovní. A právě z této svatyně vyhazoval starý ajatolláh v exilu, Ruhollah Chomejní, své kázání na kazetách, které byly pašovány a reprodukovány v každém koutě. Chomejní nenapadal pouze tyranii šáha, napadal samu podstatu jeho projektu. Západní nemoc, duchovní nemoc, která podle něj podkopávala islámské hodnoty. Kolem poloviny 70. let byly ropné bohatství a rozpory umocněny. Hladina inflace zuřivě pohlcovala mzdy, zatímco redukovaná elita plýtvala na obscénní luxus. Korupce byla bezostyšná. Šáh, diagnostikovaný s rakovinou, se stal paranoidním a vzdáleným. Sporadické protesty byly potlačovány, ale každý pohřeb jednoho demonstranta se stal novou mobilizací, větší. Modernizace vytvořila generaci vzdělaných mladých lidí, kteří však neměli politické příležitosti, a masu vykořeněných rolníků žijících v pasech bídy, toužících po jistotách svého venkovského a náboženského života. Tak pro rok 1977 modernizující král předsedal nad municí. Postavil dálnice, ale ne kanály pro politickou účast. Vytvořil střední třídu, ale odepřel jí hlas. Vybojoval své síly s nejmodernější technologií, ale zanedbal srdce svého lidu. A zasel tolik strachu, že když konečně vzplane jiskra, nahromaděná křivda, nebude usilovat o reformy, ale o totální revoluci. Bílá revoluce se svými působivými statistikami a fatálními kontradikcemi připravila půdu pro svou vlastní a násilnou anihilaci. Scéna byla připravena na finální akt. Dekáda 1970 měla korunovat dynastii Pahlavy. I arabské embargo z 1973 proměnilo ropu v nekonečný tok bezprecedentního bohatství, čtyřnásobně zvyšujíc její cenu a vystřelujíc íránské příjmy z 4 000 na více než 20 000 milionů dolarů během pouhých 2 let. Teherán se proměnil v šílenství oceli a skla. Zrcadlové mrakodrapy, bulváry plné pařížských butiků a italských automobilů, západní elita, která věřila, že žije na prahu velké civilizace slíbené šáhem. Ale ta prosperita byla iluze s rozpadlými základy. Bohatství se neprosakovalo. Hromadilo se v kapsách omezené kliky, královská rodina, dvorní magnáti a vysoce postavení, kteří toužili po výzbroji. Korupce byla operačním mechanismem systému. Faraonské smlouvy byly udělovány bez veřejné soutěže konsorciím ovládaným dvorem. I zatímco neprůhledná nadace Pahlavy se chovala jako stát ve státě a pohlcovala zisky. V přístavech luxusní náklady pro paláce obcházely celá, která by mohla postavit školy v provinciích. Dopad na lid bylo katastrofální. Hladina inflace, uvolněná povodněmi petrodolarů, sežrala mzdy. Náklady na městský život vzrostly o více než 70% během 4 let. Na trzích v Teheránu, Isfahánu nebo Mašhadu si domácnosti zoufale počítali své riales, zatímco ceny základních potravin se zdvojnásobovaly. Zemědělci, přitahovaní městským zázrakem, se měli hromadit v osadách z hlíny a plechu, odkud viděli světla mramorových vil v Šemiráne, kde večírky elity pokračovaly až do úsvitu. V této obscénní meze se obávané Savak stalo nástrojem, které udržovalo režim. Její síť desítek tisíc informátorů pronikla do továren i univerzit a dokonce i do kongresových místností. Ale její skutečná moc spočívala ve stínu center, jako je notorická věznice Evin, kde podle zpráv od Amnesty International a výpovědí přeživších byl uplatňován systematický katalog mučení, navržený k zlomení těla a duše. Nepřítelem už nebyl pouze komunista. Byla to jakákoliv kritická hlas, od sekulárního studenta po obchodníka na bazaru.
Bylo to v tomto hnojivém prostředí resentimentů a teroru, kde si šíitská církev se svými hlubokými kořeny našla svůj okamžik. A hlas, nahraný na kazetách, které se tajně přehrávaly, zazněl s prorockou jasností. Ten ajatolláh Ruhollah Chomejní ze svého exilu v Nadžafu. Chomejní nemluvil o politické ekonomii, ale o morální čistotě, božské spravedlnosti a národní zradě. I ve svých tajně distribuovaných kázáních rámoval krizi jako přímý důsledek apostaze šáha. Bílá revoluce byla útokem na islám. Západní kultura novou érou pohanské nevědomosti, korupce, hřích. Šáh byl taghut, tyran modlář, který vládl v opozici proti Bohu. Tato zpráva, jednoduchá a silná, elektrizovala bezprávné. Mladí zemědělci, převedení na dělníky, v ní nalezli důstojnost, kterou jim sekulární projekt odmítal. Obchodníci na bazaru, udušení královskými monopoly, našli v duchovenské síti systém podpory. Mešity se staly jedinými prostory, kde se mohla formulovat kritika, zahalená v kázáních o spravedlnosti imáma Alího. Každé zatčení duchovního neutlumilo oheň, ale naopak ho rozdmíchalo, transformujíc náboženské jedince na mučedníky. V polovině desetiletí už byly praskliny nápadné. V roce 1975 prohlásil šáh i ve výstupu monumentální arogance, že rozpuští fiktivní dvoustranný systém a vytvoří jedinou stranu Rastakhis. Prohlásil, že každý Iránec se k němu musí připojit. Kdo se odmítne, je zrádce, který musí do vězení nebo opustit zemi. Tento krok odcizil poslední zbytky legální opozice a donutil je k jedinému zbývajícímu útočišti – mešitě. Ekonomika začínala být přehřátá, faraonské projekty uvízly a dluh rostl. A na ulicích vařil neklid. V Čomu téhož roku byla zahájena manifestace seminaristů, kteří protestovali proti urážlivému článku o Chomejním, při které došlo k výstřelům, což mělo za následek úmrtí. Byla to první jiskra cyklu protestů a smutku, který se 40 dní poté opakoval v jiném městě, podle šíitské tradice uctívání zesnulých. Režim, opojený svojí vojenskou mocí, nechtěl vidět, že půda pod trůnem pávů se mění v pohyblivý písek. Rodila se dokonalá bouře, hospodářská krize, brutální represe a ideologická alternativa připravená, čekající v exilu. Léta 1970 až 1977 nebyla dobou klidu, ale pomalým, nevyhnutelným nástupem napětí, které čekalo jen na detonátor, aby roztrhlo vzduch světem, který vybudoval šáh. Zima 1978 pokrývala chladným vírem posvátné město Qom, ale vzduch byl prostoupen resentimentem, které fermentovalo po léta. Dne 7. ledna článek státního časopisu Etelaat, inspirovaný dvorem, překročil hranici, kterou režim nepochopil. A když očernil exilového ajatolláha Chomejního jako koloniálního agenta a opilého básníka, jiskra spadla na suchou pláň. Následující den vyšli Talabech ze semináře na mírovou demonstraci. Odpověď následovala podle manuálu Savak. Bezpečnostní síly a agents provocateurs zaútočili na ně. Zprávy, které byly následně potlačeny, hovoří o alespoň 12 mrtvých, možná mnohem více. Těla byla rychle odstraněna, ale krev na dlažbě se stala prvním článkem smrtícího řetězce. V politické teologii šíitské není mučednictví koncem, ale katalyzátorem. 40 dní poté, podle tradice Arba'én, se konaly vzpomínkové obřady. 18. února v Tabrizu se tyto obřady proměnily v městskou vzpouru. Davy pracovníků, obchodníků a nezaměstnaných mladíků, nejen duchovních, obsadili centrum města. Napadli symboly režimu, banky, kanceláře strany Rastakhis, kina, která představovala západní úpadek. Tentokrát byla odpověď ještě divočejší. Byly nasazeny tanky a bojové helikoptéry. Oficiální čísla hovořila o 110 mrtvých. Svědci v utajení hovořili o stovkách. Cyklus byl nyní dokonale synchronizován. Potlačení,
Mučednictví, vzpomínka, rozšířený protest. Pendulum násilí, které se s každým kivem zvětšovalo. Jaro a léto byly tlaková nádoba. Protesty se rozšířily do Isfahánu, Šírázu, Mašhadu. Savak, expert na rozbití tajných buněk, byla bezmocná vůči hnutí, které se organizovalo na otevřeném a posvátném prostoru mešit. Kazety se kázáními Komejního, pašované z jeho exilu ve Francii, kolovaly z ruky do ruky. Jeho poselství bylo jednoduché a silné. Šáh byl nelegitimní tyran, agent Šajtán Bozorg, Spojené státy. Mezitím v palácích na severu Teheránu šáh, již zničený rakovinou, váhal. Či nařídil liberalizaci, pak povolil represe. Jeho spojenec, prezident Jimmy Carter, ho tlačil za lidská práva jednou rukou, zatímco druhou zajišťoval tok zpravodajských informací a vojenskou podporu. Tento výkyv na vrcholu byl na ulicích interpretován jako slabost. Takže 19. srpna doslovné peklo navštívilo ropné město Abadán. Cinema Rex, který promítal populární film, byl v minutách pohlcen plameny. Dveře, podle přeživších a pozdějších vyšetřování, byly uzamčeny zvenčí. 470 lidí, většinou muži a děti, zahynulo uhořelých. Režim okamžitě a neohrabaně obvinil reakční náboženské prvky. Ale protiopatření opoziční propagandy a zakořeněná lidová víra bez váhání ukázali na Savak. Narativ byl smrtící. Režim, aby diskreditoval své oponenty, obětoval stovky svých vlastních občanů. I obrázky spálených těl kolovaly v tajných letácích. Bolest se proměnila v chladný a odhodlaný hněv. Cinema Rex nebyla jen tragédie. Byla v kolektivní psychice konečným důkazem, že režim je schopen jakékoliv ohavnosti. Oficiální vyšetřování po 79. odsoudilo k vykonání trestu smrti několik agentů Savak za zločin, ačkoliv přesné okolnosti zůstávají až dodnes obklopeny plameny a kontroverzemi. Vzpomínka na 40 dní od masakru v Abadánu se shodovala se závěrem posvátného měsíce Ramadánu a svátkem Eid al-Fitr. Ulice měst po celé zemi se zaplnily miliony lidí. Ne aby slavili, ale aby se postavili výzvě. Režim, zoufalý, vyhlásil v Teheránu a 11 dalších městech výjimečný stav. 8. září 1978, den, který by se zapsal do historie jako Jomeh Sia, Černý pátek, ti se napsala nejkrvavější kapitola revoluce na ulicích hlavního města. Od prvních hodin odhadem mezi 100 000 a půl milionem lidí se sešlo na náměstí Jalech, v dělnické čtvrti na jihu Teheránu, čelící válečnému stavu. Nezbrojili. Nesli transparenty s obrazem Chomejního a křičeli hesla. Vojenský kontingent, složený převážně z mladých odvedenců z venkova, se postavil proti neúprosné lidské mase. Dokumenty vysokého velení, později zabavené, ukazují protichůdné příkazy zadržet, rozptýlit, ale bez specifikace jak. V poledne, podle očitých svědků, které shromáždili mezinárodní novináři a Komise pro lidská práva, vojáci, obklíčení a pod tlakem, otevřeli palbu. Nebyly to varovné výstřely. Byla to přímá a trvalá palba z pušek G3 a kulometů, nejprve na náměstí Jalech a poté na dalších místech ve městě. Vrtulníky císařské gardy přeletovaly nad davy. Svědci popsali ostřelovače na střechách, jak střílejí na volno. Masakr byl metodický. Byla zakázána přístup ambulancím. Těla byla shromážděna na vojenských nákladních automobilech a odvezena na neznámé místo, v pokusu skrýt rozsah. Režim oznámil 87 mrtvých. Chomejní z exilu hovořil o 15 000 mučedníků. Pravda, rekonstruovaná historiky se pohybuje v řádu několika stovek, možná více než 1000. Ale přesné číslo je méně důležité než psychologický a politický efekt. Černý pátek zlomil poslední zbytek legitimity šáha. Pro miliony Iránců to byla zkouška, že jejich král vyhlásil válku. A, co je zásadní, narušil páteř jeho režimu – armádu.
Noví conskripti, mnozí pláčící, zatímco mačkali spoušť proti spoluobčanům, kteří křičeli: "Bratře vojáku, proč zabíjíš svého bratra?" I se vrátili do svých baráků traumatizovaní. Dezertace, která byla dosud jen kapkami, se změnila v záplavu. Odhaduje se, že od září opouštělo až 12 000 vojáků svá místa každý den, přičemž si brali své zbraně a hlubokou zášť. Připojovali se k lidovým milicím, které se formovaly v komitech čtvrtí. Armáda, poslední instituce, která mohla zachránit monarchii, začala krvácet. Neutralita, tento osudový koncept pro režim, se začala šeptat mezi důstojníky středního stupně. Šáh se snažil uhasit oheň benzínem a nyní plameny olizovaly dveře jeho kasáren. Požár byl neodvratitelný. Jiskra komu spotřebovala na podzim milénia 978 jakoukoliv možnost smíření. Revoluce už nebyla možností. Byla to otázka času a ten čas se měřil na dny. Vzduch v Teheránu v říjnu 1978 je hustý, směs popela ze spálených pneumatik a neustálý rámus křiku a výstřelů. Z izolovaného luxusu paláce Niavaran sleduje šah Mohammad Reza Pahlavi. Jeho rakovina, státní tajemství, postupuje tak tiše jako vzpoura. Zprávy Savak, kdysi omnipotentní, jsou nyní katalogem porážky. Celé města mimo kontrolu. Vlny stávek, které paralyzují krev ekonomiky, ropu. Monarch, vzdělaný ve Švýcarsku, nerozumí jazyku mešit. Nařizuje poslední tah. 22. listopadu jmenuje vojenskou vládu pod generál Gholam Reza Azhari. Represe se intenzifikuje, ale už to není jako dřív. Je chaotická, zoufalá. Tanky vjíždějí na univerzitní náměstí. Vojáci i mnozí mladí odvedenci z těch samých vesnic, které teď hoří, dostávají rozkazy střílet. Svědectví shromážděná později revolučními komisemi popisují selektivní popravování agitátorů a těla opuštěná na ulicích jako varování. V komitech Savaku se metody výslechu, kapani, která drtí prsty, elektrické šoky, simulace vykonání trestu, aplikují s obnovenou zuřivostí. Ale každý pohřeb podle šíitského rituálu 40 dnů se stává novou masovou protestní akcí. Cyklus krve a mobilizace, který režim nemůže přerušit. Mezitím v Neaufle-le-Château, předměstí Paříže, orchestruje starý ajatolláh s mrazivým pohledem poslední symfonii. Ruhollah Chomejní ze svého 15letého exilu pochopil moc moderních médií. Jeho projevy, nahrávané na kazetách, jsou pašovány do Íránu a reprodukovány v mešitách, mění každou Husejniah na pevnost odporu. O jeho prohlášení pro západní tisk jsou modely taktické nejednoznačnosti, slibující svobodu, aby přilákala intelektuály a zklamané marxisty. Ale jeho centrální poselství pro Irán je neochvějné, žádné ústupky. Šáh musí odejít. Režim Taghuty, modloslužebný, musí být eradikován. Když šáh v posledním aktu váhání propustí 1120 politických vězňů na konci listopadu, Chomejní to označuje za bezvýznamný trik. Revoluční stroj již funguje nezávisle, živený hněvem, který on kanalizuje, ale nekontroluje. V Teheránu je rozpad úplný. Vojenská vláda Azhariho je papírový tygř. Ekonomika se propadá, odpadky se hromadí, palivo chybí. Poslední kolona trůnu, vrchní velení armády, se láme. Důstojníci vidí demoralizaci svých jednotek. Záslužníci, tlačení mezi příkazy střílet na krajany a výzvami duchovních, dohromadně dezertují 12 000 denně, podle později provalených odhadů amerického zpravodajství. Přicházejí ve svých uniformách a občas se svými zbraněmi do islámských výborů, které se objevují v čtvrtích. Teoretická armáda 280 000 mužů vykrvácí. Fyzicky vyčerpaný a psychicky vysílený, šáh se rozhodne, které určí jeho osud. 29. prosince jmenuje premiérem Šapura Bakhtijára, politika Národní fronty s opozičními kredity. Bakhtiár souhlasí s jednou podmínkou,
aby šáh opustil zemi na dovolenou. Je to zoufalý pokus vytvořit most mezi monarchií a revolucí, ale je to most, který nikdo nepřevede. Chomejní z Paříže exkomunikuje Bachtijára. Přijetí úřadu podle královské ústavy je apostaze. Ulice ho vnímá jako zrádce. Bachtijar, odvážný, ale tragikomický ve své iluzi, vládne nad hlavním městem ve stavu obležení, s armádou, která se rozpadá, a autoritou, která nepřesahuje zdi jeho kanceláře. 16. ledna 1979 je zvláštní den ticha. Šáh, císařovna Farah a její družina opouštějí Niavaran. Monarch, podle vyprávění svých pomocníků, se dívá z okna královské jety na hory Alborz, oči plné slz. Ví, že se nevrátí. V Teheránu se zpráva šíří jako střelný prach. Miliony zaplavují ulice v explozi katarzní euforie. Demolují sochy Pahlaví, přepadají kanceláře Savak, linčují některé agenty. Je to první vlna odvetných akcí, spontánní a brutální, která oznamuje nový tón revoluční spravedlnosti. Prázdnota moci je absolutní. Bachtijar se snaží udržet pořádek, ale jeho mandát se vytrácí hodinu za hodinou. Jediné, co drží úplný kolaps, je očekávání návratu imáma. 1. února přistává čarterový Boeing 747 společnosti Air France, zaplacený dary věřících na Mehrabadu. Chomejní sestupuje, ohnutá postava zahalená do černého pláště, živá ikona. Cesta na hřbitov Behešt-e-Zahra je lidským mořem několika milionů. Není to uvítání, je to kanonizace zaživa. Tam, před hroby mučedníků, Chomejní schazuje masku. Prohlašuje Bachtijára za nelegitimního a oznamuje svou vlastní provizorní vládu pod vedením Mehdi Bazargana. Dualita moci je nyní explicitní a může být vyřešena pouze silou. Následující dny jsou chaotickým tápáním. Bachtijar nařizuje uzavření letiště a je ignorován. Konečný bod vznícení exploduje mezi 9. a 11. únorem. V sídle letectva na jihu Teheránu se Homa Fares, kadeti a technici sympatizující s Chomejním střetávají s císařskou gardou Javidan, nesmrtelnými, věrnými šáhovi. Propuká pouliční bitva. Revolucionáři přepadávají zbrojovny a distribuují pušky. Celé čtvrti se mění na pevnosti. Kritické rozhodnutí přichází v ráno 11. února. Vysoký vojenský velení, shromážděné v generálním štábu, vyhodnocuje katastrofální zprávy, masové dezertérství, jednotky, které se odmítají zapojit do boje, zajaté arzenály. Obávají se úplného rozkladu národa. Ve 10 hodin bledý generál přečte stručné prohlášení v státní rádiu. Vzhledem k aktuální situaci a aby se předešlo dalšímu prolévání krve a anarchii, armáda oznamuje svou neutrálnost v politických konfliktech. Slovo neutrálnost je historická eufemismus. Je to kapitulace. Účinek je okamžitý a absolutní. Jako hrad z karet, režim Bachtijar přestává existovat. V hodinách jsou kasárna obsazena. Vojáci se fraternizují s povstalci i pokládají květiny na hlavně svých tanků. Poslední bastiony imperiální gardy padnou po krátkých a krvavých bojích. Bachtijar, chápající, že je všechno u konce, se schovává. Útěk nastane týdny poté, převlečený, směrem do exilu. K odpolední 11. února 1979 moc leží na ulicích. Jen jedna ruka, ta starce v komu, je ochotná a připravená ji vzít. Revoluce vyhrála. Islámská republika se zrodí z kouřících ruin monarchie a těl těch, kteří padli v těchto posledních zimních dnech. Vzduch v Teheránu na konci února 1979 stále nese kovový zápach střelného prachu. Ale klamání v ulicích se změnilo. Sjednocující křik "Smrt šahovi" byl nahrazen novým a ominózním refrénem. Smrt hypotetickým, si smrt pokrytcům. Revoluce uchopila moc a nyní bojuje o svou duši v krvavém laboratoři své spravedlnosti. V prázdnu, které zanechal uprchlý monarcha,
a před úplným teokratickým ustavením se základy Islámské republiky zapisují s rychlými popravami. Zákon byl pozastaven. Místo toho vládnou komitex, revoluční výbory mladých militantů ozbrojených puškami, kalašnikov a absolutní vírou v imáma. První instituce nového státu nebude ministerstvo, ale šibenice. Po vítězství 11. února se vězení plní tvářemi bývalého režimu, oficiálové Savak, generálové, ministři. Výslechy konané v zabraných garážích a sklepích nedodržují žádný právní postup. Svědectví shromážděná později mezinárodními organizacemi popisují sezení systematického mučení s jasným cílem. Nezískat informace, ale získat veřejné vyznání, rituál očisty pro novou éru. Tato vyznání, natáčená a vysílaná státní televizí, se stávají zakládajícím spektáklem republiky. Zakuklený kat se mění v postavu tak povědomou jako ajatolláh na obrazovce. Nejvíce symbolický čin této čistky je soud bývalého premiéra Amira Abbase Hovejdy. Jeho proces, konaný před Islámským revolučním tribunálem, vedeným duchovním Sadeghem Chalkhalím, již známým jako soudce oprátky, je konečným modelem. Není zde obhajoba ani odvolání. Obvinění je vágně teologické. Korupce na zemi, válka proti Bohu. Hovejda ve svém dokonalém západním obleku a s jemným knírkem je fyzickou vtělením svrženého režimu. Jeho poprava, s ranou do týla na střeše školy Refah, je fotografována a publikována ve všech novinách. Není to tajný akt, ale televizní zpráva. Minulost byla fyzicky odstraněna. A úřední archivy uchovávají tyto fotografie jako rodný list nové spravedlnosti. Zatímco Hovejda padá, spontánní násilí komitehů se institucionalizuje. Nařízením Chomejního 5. května vzniká Sepah Pasdaran Enkelab Eslami, strážci islámské revoluce. Jejich úkolem je chránit revoluci, ale jejich praktická funkce je zdědit a systematizovat teror. S přímou loajalitou k nejvyššímu vůdci a s vlastním vězením, nechvalně proslulou Evin, které brzy překoná hrůzu zařízení Savak. Jejich metody čerpají přímo z manuálu organizace, kterou nahrazují, ale s novou ideologickou legitimací. Bývalý strážce to shrnul o několik let později. Naučili nás, že odstranit nepřítele, zkazitele na zemi, je náboženská povinnost, jako modlitba. Paralelně v provinciích Kurdistán a Šuzestán, ti, kde separatistické nebo levicové hnutí zpochybňuje centrální dominanci, represivní opatření vyvrcholí v otevřenou masakrování. V Sanandaji v srpnu síly Pasdarán a hezbolahských milic útočí na čtvrti kontrolované kurdistánskou demokratickou stranou. Zprávy mezinárodních pozorovatelů hovoří o sumarizovaných popravách na veřejných náměstích a tělech visících z jeřábů jako varování. Čísla, jako v Černý pátek, se sporní, desítky pro vládu, tisíce pro Kurdy. Forenzní důkazy z hromadných hrobů objevených roky poté potvrzují systematické použití popravčích čet a masových pohřbů. Nebyly to chaotické odvetné akce, ale operace exemplárního teroru k potlačení jakékoliv opozice. Ve prostřed tumultu se prozatímní vláda Mehdiho Bazargana zmítá, bezradná. Jeho dekrety jsou ignorovány. Jeho ministři jsou vypískáváni. Bazargan, liberální nacionalista, tí, který věřil v právní stát, se střetává s jediným zákonem nového státu – vůlí Faqih, islámského právníka. Jeho křehký dialog s Washingtonem se rozpadá s obsazením americké ambasády v listopadu. Jeho rezignace není pouze politická, je to definitivní porážka umírněnosti. Cesta je otevřená proto, aby soudy Chalkhali rozšířily svou definici nepřítele Boha. Nyní už cílem nejsou jen šahvisté, ale také marxisté, sekulární intelektuálové, ženy, které se vzpírají povinnému hidžábu. Referendum 31. března se koná v tomto klimatu strachu a kontrolované euforie. Hlasovací lístek je záměrně jednoduchý.
Souhlasíte se založením Islámské republiky v Iránu? Ano nebo ne? Není žádná ústavní debata. Pod dohledem milicionářů vyčerpána a vystrašená populace, obávající se každodenních poprav, odevzdává svůj hlas. Výsledek. O ohromujících 98,2% pro je světu prezentován jako nepodmíněná demokratická legitimizace. Ale interní archiv ukazuje realitu. Systematický tlak, veřejné hlasy pod pohledem komitehů. Masivní ano nebylo volbou, nýbrž aktem podřízení a přežití, kolektivní pečeť v sociální smlouvě, napsané rozsudky revolučních soudů. Takže na konci jara 979 Islámská republika se rodí s dvojí identitou zapsanou v její zakládající listině. Na jedné straně statistická cifra 98,2%, vystavená před mezinárodními kamerami. Na druhé straně tajný záznam o popravčích četách, vynucená doznání v sklepeních Evin a anonymní hroby v Kurdských horách. Národ postavený současně na pilíři lidové vůle a na čerstvém cementu hrobů svých prvních nepřátel. Z mechanismus represion již není tajná policie v službách krále, ale ideologická milice a teokratické soudy, které odpovídají před autoritou, kterou považují za božskou. Revoluce skončila. Teror, institucionalizovaný, právě začíná. Listopad 1979 až leden 1981. Jiskra, která by mohla zapálit globální krizi, byla zapálena lékařským rozhodnutím. 22. října 1979 prezident Jimmy Carter povolil vstup sesazenému šáhovi do Spojených států, aby léčil svou lymfatickou rakovinu. V Teheránu bylo toto humanitární gesto interpretováno jako předzvěst dalšího státního převratu, jednou strápenou ozvěnou 1953. Časovaná bomba vzplála v prachárně antiimperialistického hněvu, si pečlivě připravená radikálními duchovními z kruhu ajatoláha Chomejního. Ráno 4. listopadu, v neděli, se sešlo přibližně 300 islamistických studentů před zdmi americké ambasády. To, co začalo jako protest, se s děsivou přesností vyvinulo. Dveře povolili. Demonstranti, ozbrojení dráty a s vášnivým přesvědčením, vtrhli do areálu. 76 zaměstnanců bylo zajato. Nebyl to akt chaosu, ale pečlivá operace. Studenti, mnoho z nich vycvičených revolučními výbory, nosili oranžové identifikační pásky a jednali s vojenskou disciplínou. Jejich cíl byl jasný – vyměnit životy za extradici šáha a historickou omluvu od Washingtonu. Záběry vysílané do světa měly devastující symbolickou moc. Mladí lidé s šátky, kteří zakrývali oči agentům CIA, hořící americké vlajky na střechách a veřejné zkoumání tisíců důvěrných dokumentů, které byly následně zveřejněny jako dokumenty doupěte špiona. Pro nově vznikající režim byla ambasáda mikrokosmem imperialismu, připraveným k disekci. Pro Západ to byla hrozná porušení mezinárodního práva. Interně krize provedla puč v rámci revoluce. Prozatímní premiér Mehdi Bazargan a jeho ministr zahraničních věcí Ibrahim Yazdi odsoudili převzetí moci. Když přišli na ambasádu, byli vypískáni a poníženi studenty, kteří odpovídali pouze Jomejnimu. Když pochopil, že jeho autorita byla zrušena, Bazargan rezignoval následující den. Jomejni okamžitě přijal rezignaci. Jediným pohybem radikálové odstrčili poslední významnou sekulární postavu. Jomejni požehnal akci a nazval ji druhou revolucí, větší než první. Krize rukojmí se stala dokonalým tavicím kotlem pro utváření teokracie, čímž byla vyčištěna liberální a levicová spojenectví. Život uvnitř komplexu se proměnil v dlouhotrvající psychologické trápení. 52 rukojmí, kteří by zůstali v zajetí po 444 dní po selektivních propuštěních, čelili přerušovanému režimu teroru. Trpěli simulacemi poprav na dvoře,
s puškami nabitými za jejich zády. Neustálý zvuk davu, věčné světla a naprostá nejistota erodovali jejich odolnost. Strážní se střídali mezi ideologickým fanatismem a téměř dětinskou zvědavostí o Americe. Někteří rukojmí snášeli totální izolaci v temných celu. Jiní byli využíváni jako nástroje propagandy, nuceni se účastnit zmanipulovaných tiskových konferencí. Odpověď Cartera byla paralyzující směs diplomacie a vojenských příprav. Ekonomické sankce, zmrazené aktiva a žaloba u Mezinárodního soudního dvora narazily na vypočítanou neústupnost Teheránu. Carter, prezident definovaný svým moralismem, byl uvězněn mezi povinností zachránit své občany a strachem z masakru. Jeho veřejný obraz se proměnil z důvěryhodného vůdce na symbol bezmoci, pozorován pomocí kalendáře, který odpočítával každý den zajetí v nočních zprávách. Tlak vyústil v operaci Orelí dráp, mise plná odvážné troufalosti. Vrtulníky RH-53D by vzlétly z USS Nimitz, aby se setkali s letadly C-130 na vzdáleném místě v íránské poušti, zvaném Desert One. Po doplnění paliva by zaútočili na velvyslanectví při následujícím soumraku. V noci 24. na 25. dubna mil 1980 se operace od začátku rozpadla. Helikoptéry vnikly do Habob, bouře s extrémní hustotou písku. Navigace se stala nemožnou. Mechanické poruchy byly smrtelné. Z 8 helikoptér 1 zrušila, další byla opuštěná v poušti a 3. se vrátila na letadlovou loď. Po příjezdu na Desert One zůstalo jen 6, což bylo absolutní minimum pro pokračování. Když už bylo rozhodnuto o zrušení, tragédie se materializovala. Ve tmě se helikoptéra srazila s C-130. Ohnivá koule osvětlila poušť, přičemž zabila 8 amerických vojáků. Síly se rychle evakuovaly, čímž opustili nepoškozené helikoptéry, utajené dokumenty a těla svých kolegů. Důsledky byly katastrofální. Z vojenského hlediska to byla ponížení, které odhalilo limity Spojených států po Vietnamu. Politicky to zničilo kredibilitu Cartera a spečetilo jeho porážku vůči Ronaldovi Reaganovi v listopadu 1980. Pro rukojmí znamenalo ztrátu veškeré naděje a další měsíce věznění, vědomi si toho, že jejich vláda selhala. Pro Irán to byl propagandistický dar. Vystavili spálené zbytky jako trofeje poraženého velkého satana. Rozhodnutí přišlo v posledních minutách Carterova prezidentství po agonizujícím vyjednávání zprostředkovaném Alžírskem. Alžírské dohody, podepsané 29. ledna 1981, uvolnily téměř 8 miliard dolarů v íránských aktivech. Na oplátku by Irán propustil rukojmí. Chvíle byla záměrně krutá. Letadlo vzlétlo z Teheránu minuty poté, co Ronald Reagan složil přísahu jako prezident 20. ledna. Bylo to poslední a nejhlubší opovržení. 444 dní zajetí změnilo svět. Nevratně upevnilo islámskou revoluci, pročistilo umírněné a postavilo teokratický stát. Otevřelo trvalou ránu v americké psychice, živíce nedůvěru, která by definovala desetiletí zahraniční politiky. A ukázalo, brutálně, že v nové éře mohli ozbrojení militanté s ideologií a videokazetami ponížit supervelmoc, přepisujíc pravidla mezinárodního konfliktu. Stíny těchto dní by se dlouho rozprostíraly, definujíc nepřátelství, které by se stalo jedním z centrálních pilířů geopolitiky 21. století. Modernizační sen šáha se svými lesklými dálnicemi a sekularizovanými univerzitami byl smeten nárazem náboženského nadšení. Ale když se prach revoluce začal usazovat, visela nad troskami zásadní otázka. Co se na jejím místě postaví? Odpověď vytesaná v soudních rozhodnutích a na stěnách poprav formovala pořádek bezprecedentní doktrinární krutosti. Nebyl to jednoduše změna vlády, ale totální sociální inženýrství, revoluční teokracie,
si jejíž zrod byl spečetěn systematickou čistkou. Mechanismus založení byly revoluční výbory a vznikající islámské soudy. Okamžitě po kolapsu státu Pahlavy, dokonce ještě před ústavou, začalo pronásledování. Nebylo potřeba Savak, lidové udání a místní milice, Hezbolahíes, naplnili vězení. Prvými, kdo musel nést odpovědnost, byli vysocí úředníci šáha. Generál Nematollah Nasiri, šéf Savak, byl v únoru 1979 popraven popravčí, Četout 79 popraven popravčí četou na pozemcích věznice Evin. Obrazy, široce rozšířené, ukazovaly muže se zavázanýma očima, spoutané k sloupům. Ale cíl se brzy rozšířil. Mezi jarem a podzimem 1981 revoluční justiční stroje, již formalizované, ale operující mimo jakýkoliv rámec mezinárodního práva, se obrátili k širší kategorii. Nepřátelé Boha, Mohareb. To zahrnovalo nejen monarchisty, ale také levicové militanty jako Mujahideen e Chalq, MEK, a separatistické etnické skupiny. Hromadné vykonání v Evin a na slavné Gohardašt dosáhla děsivého vrcholu. Svědectví přeživších popisují přeplněné cely, výslechy s systematickým mučením, bití, simulace vykonání, znásilnění a zrychlené soudy, které trvaly minuty. Obžalovaní často neměli advokáta. Přiznání, získaná pod mučením, byla hlavním důkazem. Metody vykonání se lišily. Popravování, veřejné oběšení pomocí jeřábů na městských náměstích, obrázek pro maximální odstrašující účinek a podle zpráv masové svržení z helikoptér v poušti. Odhady počtu politických vykonaných mezi 1 979 a 1 981 se liší, ale nejkonzervativnější zprávy hovoří o několika tisících. I každá smrt potvrzovala nový princip suverenity. Zákon nevycházel od lidu, ale z duchovní interpretace božské vůle. Tento fundamentální teror měl bezprostřední geopolitický účel. Krize rukojmí, která trvala 444 dní, nebyla pouhým aktem pomsty. Byla tavením, kde se utvářela antizápadní identita režimu a byla eliminována mírná vnitřní opozice. Zatímco kamery světa zaměřovaly na ambasádu v Teheránu, čistky v pozadí pokračovaly bez přestávky. Prozatímní premiér Mehdi Bazargan, liberální nacionalista, rezignoval v listopadu 1979, bezmocný vůči moci komisí kontrolovaných duchovními. Jeho strana byla rozpuštěna. K provedení rukojmí poskytlo radikálům mobilizující důvod, který umožnil marginalizovat jakýkoliv hlas, který volal po normalizaci s Západem. Revoluce potřebovala vnějšího nepřítele. Aby se vnitřně upevnila a Spojené státy, Velký Satan, dokonale splnili tuto roli. Neúspěch operace Eagle Claw v dubnu 1980 byl interpretován jako božská intervence, posilující narativ o nebeské ochraně. Konečná konsolidace teokratické moci se shodovala s katastrofálním vnějším konfliktem – iránsko-irackou válkou. Útok Saddáma Husajna v září 1980 byl v Teheránu vnímán jako prodloužení západní konspirace za účelem zničení revoluce. Konflikt se stal nástrojem sociálního ovládání a ideologické purifikace bezprecedentními. Na frontě byly nasazeny vlny lidí z Basií, mladí dobrovolníci, často dospívající, proti iráckým minovým polím a ostnatému drátu. Jejich mučednictví bylo oslavováno v omniprezentní ikonografii. Na zadní linii válka zdůvodnila zintenzivnění represí. Jakákoliv disidencí mohla být označena jako zrada. Exekuce politických vězňů, zvláště z MEK, dosáhly nového a hrozného vrcholu v 1988. V červenci a srpnu téhož roku, po příměří s Irákem a před nadcházejícím vojenským postupem Mackay, režim provedl to, co přeživší nazvali masakrem politických vězňů. Během několika týdnů komise smrti procházely vězeními. Odhaduje se,
že mezi 2500 a 5000 lidmi, muži a ženami, z nichž mnozí již odpykávali tresty, byli tajně popraveni a pohřbeni do hromadných hrobů. Místa jako hřbitov Khavaran se stala veřejnými tajemstvími, pustými pozemky, kde rodiny chodily tiše truchlit. Dědictví tohoto násilného narození je stát, jehož architektura moci zůstává zamrzlá v revoluční logice 1979. Velayat e faqih, princip, který soustřeďuje nejvyšší moc v nejvyšším vůdci, je základním kamenem systému navrženého tak, aby odolal politické evoluci. Strážci revoluce, narozeni jako loajální milice, se stali kolosálním ekonomickým a vojenským konglomerátem, ozbrojenými strážci ideologie režimu. Konfrontace se Západem, zejména se Spojenými státy a Izraelem, není pouhou zahraniční politikou. Je pilířem domácí legitimity, neustále obnovovaným zakládajícím mytem. Ale tento řád, sformovaný v ohni poprav a spečetěný na frontách války, nese v sobě semena své vlastní perpetuální tenze. Íránská společnost, vzdělaná a zurbanizovaná, zažila opakované výbuchy nespokojenosti v roce 1999, v roce 2009, v roce 2019, v roce 2022, kde hesla nejen volají po ekonomických reformách, ale přímo proti principu Velayat e faqih. Každá protest je udušena metodami původního revolučního manuálu. Masová zatýkání, nespravedlivé soudy, exemplární poprav. Kontrast je drásající. Národ propojených mladých lidí s celým světem, řízený strukturou moci, jejíž vize světa se zpevnila v vězeních a příkopech před 40 lety. Modernizační sen šáha byl zničen jeho autoritářstvím a odcizením. Islámská republika udržovala autoritářství jiného druhu, které nachází své poslední ospravedlnění nejen v pokroku, ale v neměnné interpretaci nebeské vůle, spečetěné krví svých prvních a nejpočetnějších kritiků. Nový řád tedy není tečka na konci, ale nedokončený cyklus revoluce, represe a odporu, jehož ozvěna stále rezonuje v každém koutku komplexní a bolavé identity Íránu.